Takové byly křtiny této zvířecí slečny, které jsou 2 měsíce a váží přes 7 kilo. Dnes se návštěvníci pražské zoologické zahrady dozvěděli, že narozené mládě hrabáče kapského je sava a pochopitelně samička. Hrabáči jsou specifičtí v tom, vlastně, že samci nemají šourek a varlata jim nesestupují do toho šourku tím pádem a zůstávají v břišní dutině. Takže je to tam velice těžko rozeznatelné. Museli čekat na analýzu DNA, která nám vlastně potvrdila, že je to samice. Odchovat mládě hrabáče není nic jednoduchého. Ten odchov je náročný v tom, že vlastně prvních 4-5 týdnů je to víceméně takzvaný odchov pod dohledem chovatelů. Jsme museli dohlížet na to, jestli to mládě pije, v jakých intervalech. Jsme hlavně hlídali to, aby ho třeba samice nezalehla, což se občas u odchovu hrabáčů stává. Ono to je dnes kvíděno už 5. mládě, ale ta první 2 se odchovat nepodařilo. Ta byla velmi slabá, jedno zahynulo v zápětí, to druhé byla snaha přikrmovat, ale zkrátka také nebylo života schopné. Hrabáče tady v zoo musí krmit jinými dobrotami, než které si najde ve volné přírodě. Oni jsou specifičtí v tom, že se živí pouze termity, spořádají až 50 tisíc za noc. Rozhrabávají termitiště, to si můžete všimnout, že mají poměrně silné nohy se silnými drápy jazykem. Vyjíždějí do toho termitiště a tam na ten si nabalí vlastně ty termity. V zajetí si pochutnávají na speciálních kaších se zeleninou a rozvařeným masem. Ošetřovatelé doufají, že matce malé savy se podaří brzy přivést na svět nějakého sourozence. Pro televizi Barrandov Martin Hlaváček.